Já jsem teďka hlavně ráda, že se ten projekt tedy spustil, že konečně pan ministr to dal do vlády, protože v té vládě to mohlo být už před půl rokem a mohlo už být v tomto ohledu jasno a nemuseli jsme vlastně i několik týdnů působit na veřejnost, ale i na vůči našim třeba zahraničním partnerům jako země, která někoho využije a pak mu nepomůže.